Rododendrony jsou původní v oblasti od indického Himálaje na východ až po Japonsko. Nebo původně tam leží tam evoluční centrum tohoto rodu, odkud se jednotliví zástupci rozšířili téměř po celé Evropě a Asii. A když se podíváme do Evropy, tak jsou rozšířeny hlavně pohoří. Na západě od Pyrenejí přes Alpy, východní a jižní Karpaty, až do pohoří Balkánského poloostrova. Ale tady se možná nezmíní jednu malou arelu, nebo oblast výskytu, která byla objevená teprve v poslední době a která je od nás vlastně, nebo alespoň z Prahy, nejblíž. A je to jedna malá lokalita v polských Krkonoších, která je podle všeho původní a jedná se o velice pěkný výskyt mimohlavní areál tohoto rodu. Na území České republiky jsme se s tímto rodem po dlouhá léta nepotkávali, nebo od nás nebyl uváděn. Ale v poslední době, nikoli proto, že by se k nám dostal od někud, nebo se byl zavlečen, nebo na našem území nalezen, ale vlastně jenom díky taxonomickému přehodnocení, které bylo provedeno na základě molekulárně filogenetických dat, se ukázalo, že jeden druh nebo malý rod, dříve uváděný jako rojovník bahení, nebo latinsky Ledum palustra, vlastně filogeneticky patří do rodu Rhododendron. To znamená nějakou jeho vnitřní skupinou, kterou není možné oddělovat jako samostatný rod, jak tomu bylo dřív. A když se podíváme na tenhle ten vlastně asi možná monotypický rod, to znamená zastoupený jenom jedním druhem, tak u nás bychom mohli najít zejména Třeboňské pánvy, ale také na Českolipsku, hlavně v oblasti Máchova jezera a Břehinského rybníka, ale také ve vlhkých pískovcových skalách v tzv. Českosaském Švýcarsku, nebo i Lapských pískovcích. Ale kdybyste bydleli někde jinde, nebo to měli blízko, tak velice vzácně se vyskytuje i na jiných místech, zejména na rašeliništích, takových přechodových nebo rašeliništích. Zahradníci, zahradní architekti, tento typ rostlin, to znamená pěničníky, rododendrony, velice rádi sází do zahrady, protože je to rostlina, která udělá nesmírně velikou parádu v jarním období. Některé druhy můžou i remontovat, což se také občas stává na podzim, že vykvetou znova, spletou si jaro za podzim za jaro a vykvetou díky délce dne a teplotám, takže ta rostlina znova opakuje květ, což je i běžný prvek keřů. V dnešní době velice často používanou rostlinou v nově vznikajících zahradách je rod Rhododendron pěnišník, dřevina, kterou už vysazovali naši předchůdci možná už jak více 120-130 let zpátky, takže Rhododendron není pro nás nová rostlina, je to neustále používaná a neustále rostlina, která nám poskytuje v období svého květu většinou nebo v období květu na jaře velice širokou škálou různých odstínů barvy od čistě bílé přes různé odstíny červené až po tmavě modré. Existují dneska i možnosti pěstování kultivarů, které mají žlutý květ. Vývojové rhododendrony jsou poměrně dlouhověké rostliny, dožívají se i více jak 120-130 let stáří a v těch zahradách právě při výsadbách bychom měli pamatovat na jeho celkový habituální tvar. To znamená, že v našich klimatických podmínkách v Průhonickém parku výsadby rhododendronů dosahují i 4-5 metrů výšky a přibližně stejného průměru. Jsou to typicky podrostové dřeviny, které vyžadují pro svůj růst trvalé zastíněné stanoviště. V Průhonickém parku pan Hrabě při výsadbě rhododendronů bohatě využíval původních porostů dubů a dalších dřevin, které tvoří základní porostní plášť a do těchto partií vysazoval dneska právě obdivované rhododendrony. Botanické dělení tohoto rodu je poměrně složité. Já rád používám zahradnické dělení, které hodně napovídá právě o těch rostlinách. Nejznámější a nejrozšířenější skupinou jsou takzvané velkolisté, stále zelené druhy, které prostě mají velké množství kultivarů. Druhá veliká a známá skupina jsou opadavé druhy, takzvané azalky, dříve rod azaleum.
což jsou dřeviny keře, které na jaře většinou kvetou před rašením listů a na podzim právě tento opadavý list se překrásně barví v těch tónech podzimních zbarvení. Třetí skupina jsou drobnolisté, stále zelené nebo poloopadavé druhy rododendronů, které dorůstají maximálně kolem 1,50 m, 1,70 m a mají velkou škálu výrazných barevných odstínů v tom pěstování. V průhonicích s těmito rostlinami velice rád pracoval profesor Jelínek, který tyto rododendrony šlechtil a z té doby pocházejí vlastně výsadby na velkém nádvoří, kde je velice hezký kultivar blanice. Rád používal jména českých řek. A čtvrtá skupina jsou takzvané pokojové azalky, to znamená taxony, druhy, které jsou choulostivé pro přezimování. V zimě tyto rostliny na volném stanovišti mimo skleníky by u nás vymrzly. Pro tyto pěničníky rododendrony je důležité dodržet několik zásad. To znamená, že jsou to podrostové dřeviny vyžadující stín nebo takový toulavý stín na té zahradě, zástin domu, zrostlých stromů nesázet na upalové, suché stanoviště, kde nejsme schopni tyto rostliny i při intenzivní zálivce udržet. Další podmínka je, že jsou to rostliny, které vyžadují kyselou reakci půdy, i když dneska existují podnože nebo druhy, které snesou i zásaditější reakci, ale základní prvek je výsadba do kyselé rašeliny a doporučuji při výsadbě vykopávání jámy, která by měla být minimálně 50-60 cm na bali o průměru 20 cm, aby byly hluboké kolem těch 60-70 cm. Staří zahradníci při výsadbách, a toto pravidlo dodržoval i pan Hrabě, vlastně na dno té výsadbové jámy dávali starý zetlelý hnůj, který slouží jako živiny, a zbytek se zaplňoval právě tou kyselou rašelinou. Je nutné, tyto jámy v posledních 2 letech nás trápí veliká sucha, ta voda v té krajině i v parcích na zahradách chybí, takže doporučuji tyto jámy zaplnit vodou, aby se ta voda zasákla do okolního terénu a nevysával ten suchý terén zalévané rostliny. Ta zálivka je důležitá i na vysazené dříve rostliny právě v tomto jarním období, samozřejmě během i léta a hlavně na podzim. Na podzim doporučuji mulč ze schrabaného listí, které se nahrne dovnitř do keřů a zabrání přes zimní období promrznutí substrátu a ta rostlina, ten rododendron, ten pěničník, má neustále možnost přísunu vody, protože ta rostlina, jelikož je stále zelená, neustále vodu vypařuje a musí odnikat brát. A led, v který se změní voda, vlastně je fyziologicky pro ty rostliny nepřístupná, takže ta rostlina nezmrzne, ale uschne.